Tohle je Stark Industries a tohle je Iron Man. Můj dnešní bojový plán je naprosto jednoduchý. Za prvý, infiltrovat Stark Industries, za druhý, zabít Ironmana, za třetí, vzít jeho věci a s těma věcma ideálně vyhrát hru, což víme, že je nesplnitelný, ale co, já budu skromnej, mně bude stačit, když si zahraju s těma Ironmanovou věcma. Jak určitě víte, celá ta Marvel saga ve Fortniteu pokračuje. Teď jsem vystoupil z Battlebusu a jak můžete vidět, tak hraju za Groota. Stejně tak můžete vidět, že mám Grootův pickaxe a stejně tak můžete vidět, že mám Grootův glider. Já jsem prostě plně vybaven. Wow, ten týpek už má zbraň. OK, tak nic. Tohle z toho místo je hodně akční, protože sem lítá strašně moc hráčů a zároveň je tady taky velká spousta NPCček, který vám prostě a jednoduše neustále jdou po krku. Takže já si popnu tenhle ten velký poťák. Wow! Jdeme na další hru. OK, jsme u trezoru. Věc, kterou hráči hrozně rádi dělají, je to, že si tadyhle vykopou díru a tady prostě čekají, až jim někdo ten vault otevře, aby ho mohli zabít. To ale není můj případ, protože já si to vybojuju poctivě. Já jdu zkontrolovat kluky tadyhle dovnitř. Myslíte si, že mi otevře vrátka? On má tu Ironmaní výbavu! On má Ironmaní výbavu a taky nám tady nechal tohle. Wow, mě to hrozně seká, kámo! Zdrej. OK, potřebuji najít nějaký hily. Ten asi mít nebude, co? Fred, počkej, já si ho hacknu. Jmenuji tě mým strážcem. Tenhle týpek je tady od teďka s náma, ten mě bude hlídat, to je úplně psycho. Mám minička a teď zdrám dovnitř, rychle, ať mě nikdo nevidí. OK. Hodím jedno miničko, druhý miničko, shield na max. A teď konc, je na čase vám ukázat, co umí, ty vole, co umí tenhle ten boží Ironmanův vynález. Já ho zabil! Yes! Tak to bylo úplně perfektní. Ono to totiž prochází z dma a je to opravdu takový laser beam, je to prostě extrémně silná věc, jo? OK, máme tady nějaký hily, to je potřeba, materiály, to je taky potřeba. O můj bože, tady jsou tak dokonalý věci. Chuggy. Pak je tady nějaký legendární item od Stormu, nebo od Stormy, od Stormky, taková ta prostě hustá typka, hodně hustá typka, která ovládá počasí, jo? Znáte to z Marvelovek, z X-Menu. A pak jsme, dámy a pánové, našli druhou a poslední část, kterou můžete získat z Ironmanovy výzbroje. Což znamená, že teďka můžeme lítat, střílet a ještě tam máme ten laser beam, který jde jako z jeho hrudi. To je extrém. Ale já furt nevím, co je tadyhle ten legendární item T-Storm. Já mám tak boží věci teďka v inventáři. Co to je ale? Co jsem právě udělal? Ono to vypadalo hrozně dobře, ale já vůbec nevím, co se stalo. Momentálně jsem se vkradl do dílny Tony Starka, jo. Máme tady Iron Man auto. Jsou tady taky jeho obleky, jeho prototypy. Vezmu teď konc tuhle parádu. Kdo tady kde střílí? Nemám rád agresivní lidi, kdo tady střílí? Wow, OK, týpek je schovaný v křoví a ona jde zóna. Takže já na toho týpka asi úplně kašlu. Radši, to bude lepší, že jo? Hele, najednu si tady, najedu. Yes, boostnu to hezky. Boost pokračuje. Ty kráso, já řídím jak bůh. Jako úplný bůh, dámy a pánové. Hele, a co ty? Ušetříme toho ubožáka. Co je na tomhle autu brutálně speciální je to, že nepotřebuje doplňovat nádrž. To auto si tu nádrž doplňuje samo. Zároveň se doplňuje i ten boost, takže vy můžete brutálně moc jezdit s boostem a nemůže se vám prostě stát, že by to auto zastavilo, pokud vám ho někdo nedostřílí. Což je fakt jako nářez. Hele, je tady poťák, já si ho vezmu. Já mám teďka tak boží věci, že jestli tohle prohraju, tak to bude extrémní ostuda. Co ale potřebuju, rozhodně jsou materiály. A co chci zjistit, je to, co dělá tohle. OK, tenhle super item vám vlastně pomůže v situaci, kdy se na vás nějaký hráč nelepí, jakože fakt brutálně, že vás prostě obtěžuje, vy ho prostě nechcete mít u sebe, tak se prostě zatočíte, vyvoláte bouřku a enemáci jsou v háji. Hele, já mám hroznou chuť použít ten beam. Já to udělám. Hele, koukej, jo? Ty vole, 90 damage, hopla, a je to prostě, a je to. Teďka si musím chviličku počkat, než se mi to zase dobije. Ale tomu týpkovi jsem luxusně ubral, co tam dělá? OK, to mám seklý, bomba. Oni mě absolutně neřeší a na nich prostě střílím, to je super. Další super věc, kterou už jsem zmínil, je tohle z toho lítání, dámy a pánové, protože teďka jsem si povylítnul do takovýhle výšky, brutální. Hele, já tam jdu zkontrolovat. Normálně, dámy a pánové, použijeme znova tuhle tu nejlepší schopnost, prostřelíme to a uvidíme, jestli tam něco děje, jo? Ty vole! Zbývá 7 lidí v téhle hře a jako jediný 2 killy, který já jsem v téhle hře dokázal, byly za použití těch Ironmanových schopností. To je naprosto neskutečný. Takže já tady se sbírám materiály, který jsem potřeboval. Upgradenu si na zlatou pampu a můj inventář se, dámy a pánové, momentálně skládá jenom z legendární věcí. To je úplně neskutečný. OK, tohle je sice super, jako je to neskutečný všechno, ale já se potřebuji dostat do zóny a to hodně rychle.
OK, tohle to nepomohlo. Tohle to fakt nepomohlo. To si děláš srandu, kámo. Jak to, že to může být tak daleko? Já jsem úplně váj. Tamhle je loď, kámo. A já vezmu tu loď a já nevím, jestli mi to k něčemu bude. Já se musím podívat po medkitech, protože jestli nenajdu teďka medkity, tak jsem mrtvej. Počkej, tam je nějaký medkit, jo? Jsou tam medkity. Dobrý. Zalítnu si tam. Vidím medkit. Co obětujem? Obětujem tu Storminu věc. Byly tady dva medkity, to je naprostá paráda. Vidím ty bandáže, ale brát se mi nechcou. Seberu si ještě tadyhle ten medkit, rovnou seberu tyhle ty věci. Super. Házím medkit a pak budu mít ještě dva, to bych mohl přežít, dámy a pánové. 6 lidí zbývá, zóna bude ubírat po dvou, takže to ještě není tak kritický. V moment, kdyby ubírala pod pěti, tak jsem úplně v háji, jenže po pěti to ubírat nebude. Takže v háji nejsem. Sedám do lodi, dámy a pánové, a jedeme. Pojedeme normálně tadyhle podél řeky. A myslím si, že by to mělo být. Jeden medkit už jsem popnul, je dost možný, že někde po cestě narazím na medkit další a že to bude fakt jako v pohodě. OK, jedem. Jestliže to ubírá po dvou a medkit se aktivuje 10 sekund, tak si ho musím začít nasazovat v moment, kdy tam bude víc jak 20 HP. Jestli začnu nasazovat pod 20 HP nebo na 20 HP, tak jsem mrtvej. To je jako dost důležitý si hlídat. Já si ho jdu popnout. Dobrý, v pohodě, v klidu. Bude to fakt hnusný, těsný, ale vyjde to. Je to dobrý, sleduj. 3, 2, 1, sleduj ty HPčka. Dobrý, je to tam. Hele, dělej svičně to. Takhle. Dobrý, jedem. Vyjedu ze zóny, popnu si další medkit a budu reálně na 200 životech. Bude to v pohodě, to zvládnem, dámy a pánové. Zbývají poslední 4 lidi, včetně mě. Což znamená, a tamhle jsou výstřely, takže jako já se schovám semka, hele. Vyjedu si tady ten boží skokánek. Dobrý, to jsem úplně nechtěl. Zalítneme si armensky. Dobrý. Schováme se tady z dole. To je úplně boží lokace. Materiálu máme docela dost, je to relativně v pohodě. Mohlo by to být lepší, ale nakrát jsem si toho od svých mrtvých nepřátel hodně, takže se nebojím. Já jsem na dnešní video měl plán, že zabiju Ironmana, že ho prostě okradu hezky sám od sebe. Nevím, proč jsem zničil tyhle slurp barely. OK. Chtělo by to nějaký healy, úplně jakýkoliv, protože momentálně nemám, hele, vezmu klidně tuhle tu bandáž. Já totiž nemám momentálně nic jiného, co mě může healovat. Tady z téhle čestky by mohly padnout alespoň nějaký minička, hele, velký shield beru taky. To je velká paráda. A jsou tady poslední 3 hráči, dámy a pánové. Šance, že vyhraju, je poměrně nízká, protože jsem hrozně špatný. Je tady určitá šance, že vyhraju. A já v to mega moc doufám. Hele, povylítnem si trošku. Já ani nevím, jak moc hlasitý tyhle itemy jsou, ale doufám, že moc ne. Já doufám, že jsem se moc neprozradil. Ale vypadá to, že jsem tady v klidu, protože ty dva tamhle fajtí, dámy a pánové. Já si vyhlídnu vhodný moment. Jo, tohle je ten moment, dámy a pánové. Bam, 90. Dobrý, dostal jenom do štítu, i to je super. Alespoň jsem všem oznámil, že je tady Iron Man. Nebo ty Groote, samozřejmě, ty seš tady taky. Oni se vyvraždili, což znamená, že je na čase si postavit bejsku. To je nějakou takováhle dvojitá obyčina. To si děláš srandu, jak jsi sem dostal? Kámo, jak jsi tam dostal? Já jsem tady machroval, já jsem si chtěl ještě odletět jako Iron Man, já jsem byl úplně v klidu. A najednou tančím. Já nechápu, jak se ke mně ten týpek dostal. Absolutně tomu nerozumím. Ale jsem z toho sakra smutnej. Dámy a pánové, ještě jednu hru a tentokrát toho Ironmana zabiju sám. Bomba, super. Já jsem vždycky mimoval poskytovatele mýho internetu a tady s ním byly vždycky problémy, ale tohle to není, jasně, equipnem to, tohle to není vhodná chvíle, kámo. Třetí a doufám, že poslední pokus, dámy a pánové, skáčeme do Stark Industries. Poloha Ironmana by měla být někde tadyhle v téhle věži, já si ale na Ironmana netroufám hned takhle za začátek, takže se pokusím najít nějaký super místo na přistání a na získání zbraně, ale jak můžete vidět, konkurence je naprosto brutální. Těch lidí, co jsem přistálo, to je úplně hnusný. Zbraň mám, já tady zdaleka nejsem sám. Pojďme najít Ironmana, alespoň abychom svého... Wow, kámo, co tu děláš? Už jsem prosím nevítej, už to prosím nedělej. Miníčka, dobrý, popuju. Někoho slyším, někdo mi leze do zelí. Wow, jak ses, kdo ses? Wow. Modrá zbraň, ne, už není moje, už není, ježiš, já jsem tak moc mrtvej. Počkej, žiju. Strč tam tu hlavu. Wow. Jdu si pro Ironmana. Kde je Ironman? Hej. Oh, shit. Ironman je tady. Slyším ho. Je u sebe v laboratoři. Tady? Dole někde. OK. Neviděl jsi Ironmana? Asi ne. Aha. Našel se Ironman. Yes! Zabili jsme Ironmana, dámy a pánové. Yes. Letíme pryč.
Já jsem byl na špatném itemu, já jsem si myslel, že odletím. Každopádně, dámy a pánové, Ironmana jsme dneska chytli, ulovili, zabili, dokonce jsem si vzal i jeho věci do inventáře, co jsem chtěl. Pokud byste chtěli víc takovýchhle božích videí z Fortniteu, rozhodně mi tam střelte like, přihlašte mi prosím odběr, protože si jdeme pro 200 000. Koukněte se na můj merch, který najdete dole v popisku, anebo nahoře na kartě. A ode mě to teda skutečně všechno, já vám moc krát děkuju za vaši pozornost, mějte se krásně a čau.